Co byste dělali, kdybyste věděli, že máte poslední týden života? Jel bych někam na kole, jako vždycky. Tak já bych asi strávil týden v Aderšpachu. Předtím, než by mi měl skončit můj život, bych se ukončil sám. Let me 1 week to think about it and I will tell you. Asi bych se omluvil rodičům za všechny průsery. Haló? Haló? No konečně. Honzičku. No, nazdar. Honzi, tak co, jak ti je? Bolí tě něco? Honzi, co jsi prosím tě dělal? Na co jsi zase myslel? Můžeš nám říct, na co si myslel? Tobě nezáleží na životě. Pořád chováš jako malý Jarda. Jsi mohl zabít, už tady vůbec nemusel být. Soustřeď se už na život, soustřeď se. Ty už aspoň konečně někdy. dostaneš rozum. Teď jsi se mohl zabít, ty kluku. Mohl jsi být mrtvý. A co vy s tátou tady? Promiňte. Pardon. Tak co, jak je? Kolik vidíš prstů? 5. No počkej, to se ptáš nebo odpovídáš? Odpovídám. Ano. No tak, v klidu lež. Tak co, pane doktore? Jak je to vážný? Má otřes mozku. To nikdy nevíte. My jsme tady taky měli kluka, co se vyboural. Já jsem ho poslal domů, že je to v pořádku, vizita, všecko proběhlo. No a doma konec. Cože? Exitus. Cíčku. Jak jsi mohl? Co jsi to dělal, ty kluku? Ty jsi opravdu nemožnej. A to je s tebou pořád. Nic pořádného neděláš, flákáš se, na co myslíš? Honzi, nemáš hlad. Honzi. Teď budeme se najít. Nechtěl bys banán. Honzi. Dívejte se sem. Tak, přímo do světla. Dýchejte. A zhluboka pěkně. A zastavte dech. No, to bude asi tou sraženinou. A co to znamená, že... Jak jako myslíte? No, ta sraženina znamená to, že... No, jakože umřu? Samozřejmě, že umřete. Každou hodinu někdo umírá, každou minutu, každou vteřinu možná. No. Ale nic, klidně ležte. Sestřička vám přinese. Is quiet early morning. Giddy up and go dust off the cars to the west. Your government's for step to the park. All is quiet if you are so frequently in love. Kdy odlítáš? 20. Už jo. No. No a co ty? Co máš v plánu? No, tak mám nějaký nabídky, jako... A jaký? Ježišmarja, co se stalo? Je v pohodě? Dobrý, prosím tě, mluv se mnou, dobrý? Děkuju moc, končíme simulaci. Dobrý, nemotej. Nejezděte s tím vláčkem rychle, ale tak pomalu zase taky nemusíte. Jasný, naschle. No, tak jako nic konkrétního ještě, ale už se to tak jako rýsuje prostě, no. Tak to jo. Nepůjdem si zatancovat? Ne, co? Jo, ne, pojď zatancovat. Něco na zahřátí? Víš co? Pojď si se mnou zatancovat ty. Tak jo.
na zdraví, no. Počkej, my tam i napis. Ne. Jo, tak takovýhle hrobci mít. Ale myslíte, že si tenhle bere do hrobu diamantovou košili? Jo, určitě. A co byste si vzali do hrobu vy? Já bych si vzal motorkářský oblečení. To já bych si vzala pyžamo. Proč pyžamo? No, protože je pohodlný. A co bys si vzal ty? Já? Kontrola jízdenek. Dá se to vás ještě koupit rovnou? Že bych si to vzal do Berlína? No. Chcete jít zpáteční? To nebude potřeba. Ahoj, Marlo. Honzo. Tady jsem ti něco přines. Děkuju. Ale víš, že mám radši orchideje. Aha. Tobě nezáleží na životě, Pořád chováš jako malý Jarda. Jsi mohl zabít, už tady vůbec nemusel být. Každou hodinu někdo umírá, každou minutu, každou vteřinu možná, no. Is to okay? Sakra, to je den. Was sagst du denn? Ich spreche keine Deutsche. Are you okay? Yes, maybe. Do you know where is the Galerie Modernes Artes? Ja klar. I can show it to you if you need. Okay, great. And so what do you do? Look. Ah, yes, you are a Zirkusjungler. Nein, noch einmal. You are a serial killer. Yes. Nein. Ah, yes, you are a cook. Yes, you're so good. I love cooking. Awesome. Today, I did macaroni stuffed with garlic soup. Znáš tenhle vtip? Plave kapr v medu a říká: to je hustý.
Look, there is a boy's house. You know, like Heroes. Na, na, na. Yes, I know this song. Yeah, he recorded it here. Really? Yeah, let's see it. Nice. Let's have currywurst. What? Chceš taky? Ne, ten okurek ne, já ho nerád. I was potato once. I want to be currywurst now. Look, this baby looks like dog. Yes, that's right. And that guy, he's like ZZ Top on holiday. And this dog looks like his master. And that guy, he's like on LSD. Jesus. And this kid, when it will grow up, it will become hydrometeorologist. And what did you want to be when you were a kid? I always want to be a guitar player. Really? That's nice. And you? I always wanted to be a cook. You know, ich liebe Essen. Ja, Ja. ja, natürlich. Yeah. And why you are not a guitar player? It's not so easy. For example, there's no money in it. Yes, and I think I'm not as good as other people. And my mom said that if And who cares about other people? Well, we all care. And do you love it? Like, really? Yes, I do. Okay. Hey, come on, guy. Hey. Hi. Yeah? Yes, may I? Want to pay? Yes, yes. So, here we are. If you need some more help, just let me know. To je fakt dobrý, co?
říct, že už 4 noci nespím, že mám pláčem rudé oči a že nevím, jak mám snést, že se teď sní. And there's this song inside your head that you can't quite realize. And there's this song inside your head that you can't quite realize. You did this? Yes. A little chef. Yes, nice cooking. And this is your mom? Mm-hmm. Make a wish. I think you need it more than me. So what now? I think we should be friends. I agree. At least we tried. Mm. Otherwise, how would we know? Right. Yeah. But anyway, you can stay here. Thanks. Okay, so goodbye. Or good night. Good night. Hope to see you tomorrow. Vstát, oblíct se, jít do práce, pracovat, jíst, jít do hospody, nadávat na život, jít domů, ležet v posteli, přemýšlet nad životem, chtít, doufat, usnout. Vstát, chtít, doufat, usnout. Vstát, chtít, doufat, usnout. Vstát, chtít, doufat, umřít. Co byste dělali, kdybyste věděli, že máte poslední týden života? Den, hodinu, vteřinu. Žil bych naplno. A úplně naplno. Se snažil udělat něco, aby na to nikdo nezapomněl.
Asi bych nic neměnil, no. Nesnažil bych se asi něco někam dotáhnout. Snad bych možná nespal. Still standing in the unknown, the players hidden in the shadow. All around the stars have just started to come down. Still nobody to follow. People singing about tomorrow, and then try to hide away, and they caught your tree. You are falling down. Now you can't stretch for the stars, just realize. Hold on, tell me all the secret stories you know. See my eyes, see my fears, or just run. Or just run. Still standing in the unknown, players hidden in the shadow. All around the stars have just started to come down.